Takže lesu zdar, srdečně vás vítám u dalších hovorů z Trutnovské lesárny. Dnes bych vám rád představil pana inženýra profesora Jiřího Remeše. Já vás zdravím, dobrý den a lesu zdar. Dobrý den, lesu zdar a děkuji za pozvání. Je to jeden z našich dalších úžasných absolventů a je mi velkou ctí ho tady přivítat při dnešním rozhovoru a mít možnost si s ním popovídat. Takže pro začátek pro představení osoby, vy jste, jsme si povídali předtím, vy jste, já jsem to chtěl nazvat, sametový maturant. Vy jste tady studoval v tom období té sametové revoluce a přechodu toho komunismu na tu naší demokracii. Takže kdy jste maturoval? Tak já jsem maturoval v roce 1991. To znamená, že jsem nastoupil do studia v roce 1987. Do studia mě přijímal ještě pan ředitel Doležal. A vlastně během toho studia došlo k té změně, o které jste říkal, což bylo velice, řekněme, poučné a zajímavé. Jednak se toho účastnit aktivně, protože studenti zdejší školy se listopadových událostí účastnili, alespoň v rámci města Trutnova. A pak samozřejmě i těch změn, které nastaly nejenom ve společnosti, ale i ve škole. Takže bylo to velmi zajímavé a nikdy jsem se ještě nezamyslel nad tím, že jsem sametový maturant, to si budu muset zapamatovat a používat to. No ne, určitě, tak byla to samozřejmě přelomová doba. Já si nemyslím, že by se to dotklo nějak významně v té době té výuky tady ve škole, ale určitě přesně jako zajímavosti toho, že studenti České lesnické akademie, už jsme to tady několikrát při rozhovorech slyšeli, zejména z úst profesorů, se účastnili prostě těch manifestací na náměstí, toho cinkání klíčem a tady na Trutnovském náměstí, projevů z kašny Krakonoše a podobných věcí. Potom, když jste tady odmaturoval, tak jste pokračoval kam? Já když jsem maturoval, tak shodou okolností v tom roce 1991 se znovu otvírala lesnická fakulta v Praze při tehdejší Vysoké škole zemědělské. A já jsem se rozhodl, že využiju tu možnost a podám si přihlášku právě na studium lesního inženýrství. No a prošel jsem přijímacím řízením a byl jsem přijat, takže jsem nastoupil do studia v Praze. Byť jsem v té době měl vlastně dvě možnosti, buď se přihlásit do Prahy nebo do Brna, tak jsem si podal přihlášku jenom do Prahy, což možná souviselo s přirozenou inklinací spíš k Praze. Já pocházím z Vysočiny, ale z té české části, takže to mělo asi ten důvod. Takže pak jsem nastoupil v roce 1991 do studia lesního inženýrství v Praze na tehdejší lesnické fakultě, která dneska už se jmenuje zase Lesnická a Dřevařská, čili všechno prochází určitými změnami, stejně jako tady škola v Trutnově. Byť si myslím, že ty změny tady, tak jak já je můžu sledovat dlouhodobě, protože se sem vracím vlastně každý rok a někdy i častěji než jedenkrát, tak si myslím, že ty změny jsou velmi pozitivní a ta škola pořád jednak má svoje genius loci. Ten duch tady pořád přetrvává. Já jsem to dneska vyprávěl studentům při besedě, že mám pocit, že čím více blížím k Trutnovu, když přijíždím, tak ten pocit je intenzivnější a silnější. A když už přicházím ke škole, tak mám pocit, že jsem ji opustil poměrně nedávno. Takže to pořád velmi silně působí a ty 4 roky, které jsem tady prožil, se do mě vryly velmi, velmi výrazně. To je krásné, to je ten pocit, co se nedá pořádně vysvětlit, ale máme ho všichni absolventi nebo většina absolventů, kteří vzpomínají hezky na tuto školu. A já to mám taky samozřejmě. Mě samozřejmě začal během hraz po zádech, když jsem začal přemýšlet o tom a když jsem začal vůbec zpracovávat myšlenku, že bych se mohl zúčastnit nějakého výběrového řízení na ředitele této školy. Nejdřív pro mě absolutně nepředstavitelná věc, ale samozřejmě mě mrazí, když sem chodím každý den ráno a já si to opakuju, protože mě se tady líbilo taky přesně jako studentovi. Já jsem chtěl od malička, já jsem Trutnovák, studovat tady na lesnické škole v Trutnově. Na poprvé se mi to nepovedlo, protože my jsme šli do té 9. třídy a tam trošku jsem zanedbal to učení, my jsme začali být jiný zájmy a pak jsem si to rozmyslel na tom učilišti lesnickým ve Svobodě nad Lupou, že tu lesárnu prostě tam dostanu za každou cenu. A přesně s tímhletím pocitem já sem chodím, jo, to je nádhera. To byl tenkrát ten lesní inženýrský obor, to byl ještě souvislý 5letý
bez přerušení, jako je teď, bez získání bakaláře a potom pokračování na magisterském studiu, že jo? Přesně tak. To bylo ještě v době, kdy vlastně Česká republika nepřistoupila k Boloňské deklaraci a s novelou zákona teprve, nebo novým zákonem v roce 1997, se vlastně rozdělilo studium na bakalářské, magisterské, doktorské. Takže já jsem nastupoval do pětiletého studia, souvislého studia, které bylo vlastně poskládané v té tradici, která tady dlouhodobě byla. To znamená, skladba těch předmětů v jednotlivých ročnících dávala smysl, byla logická a začínala se studiem základních disciplín, potom ty přípravné a nakonec ty odborné. Takže co se týká studia a jeho skladby, tak si myslím, že to bylo velmi, velmi propracované a kvalitní studium. Dnes, když to máme rozděleno, tak samozřejmě se s tím musíme určitým způsobem vyrovnat, protože po bakalářském studiu absolvent může odejít do praxe. Čili nemůže to být stejná struktura, jako byla předtím. Po třech letech tehdejšího studia se do praxe odejít nešlo, protože ještě jsme neměli absolvovány ty odborné předměty. A dnes je ta situace jiná, takže to trošku komplikuje vytváření těch studijních programů a jejich návaznost. Tehdy to bylo z tohohle pohledu jednodušší. Na druhou stranu v tom roce 1991 nastupovalo na vysokou školu asi jenom 16% té populace, toho daného ročníku. Takže to studium bylo hodně exkluzivní, hodně uzavřené a tou změnou, která nastala v druhé polovině 90. let, tak se vlastně ta vysoká škola otevřela většímu počtu zájemců, což mělo své pozitivní, ale samozřejmě i trošku negativní odrazy, ale to mívá většina věcí. Jo? Pozitivní bylo to, že to bylo skutečně více otevřeno a rozšířilo se spektrum programů. Problém trošku nastal s tím, že když se místo 17% hlásí na vysokou školu 50% populace, tak potom ta struktura těch studentů je samozřejmě jiná a zvýší se i třeba neúspěšnost ve studiu. Já když si vzpomínám na své studium na vysoké škole, tak nás začínalo 50 v ročníku a končilo nás 40. To znamená, v podstatě byla 80% úspěšnost a 20% neúspěšnost. A to bylo vlastně výsledek toho, že to bylo velmi exkluzivní. Dnes je to více otevřené, ale o to větší může být neúspěšnost a o to je důležitější připravovat ty studenty na tu odpovědnost, kterou za sebe přebírají. Já jsem o tom dnes zase s vašimi studenty mluvil. Dokud jsou na té střední škole, tak vy se o ně velmi pečlivě staráte. Ty mé vzpomínky vlastně jsou i vzpomínkami na to, jak to studium vypadalo. Jo, pravda, oproti jiným středním školám, vždycky Trutnovská škola byla vedla k daleko větší samostatnosti. Byla to škola, která kladla nároky nejenom na studium, ale i na fyzickou připravenost, na práci. A to možná se dalo říct, že víc splňovalo nebo blížilo se tomu starořeckému ideálu, té kalokagaty, to znamená ten soulad rozvoje těla i ducha. To si myslím, že tady bylo více než na jiných typech škol. Takže ta samostatnost tady byla, ale zároveň, dokud studenti studují na té střední škole, tak se o ně daleko víc starají rodiče, i ty učitelé jsou pod větším dohledem. Když přijdou na tu vysokou školu, tak už jsou tam sami za sebe. Oni se dostanou na akademickou půdu, stanou se studenty a mají svá práva, ale samozřejmě i povinnosti. A mezi ta práva patří požívat těch akademických svobod. A proto je důležité ty studenty na to i připravovat, že ten přechod z té střední školy na tu vysokou je spojen mimo jiné tady s tím momentem. A myslím si, že to, co pomáhalo, aspoň z mé zkušenosti, absolventům Trutnovské školy při nástupu na fakultu, na vysokou školu, byla ta vysoká míra samostatnosti, ke které tady byli vedeni, a konec konců té odpovědnosti. Takže myslím si, že v té době hodně absolventů, nebo ta úspěšnost absolventů pokračujících na vysoké škole byla vysoká. Tak my máme dneska velmi vysokou procentuální účast našich absolventů, našich maturantů na vysokých školách. Oni nastupují 75%, odchází na vysoké školy od nás, 75%. Samozřejmě víme oba, že to je tak, že potom je samozřejmě trochu větší odpad
toho, že jsou, jdou tam i ti, kteří to nezvládnou, že to procentuálně ty, kteří dosáhnou toho vysokoškolského vzdělání, není tolik, ale takový je dneska systém a to je dobře, mají chuť se vzdělávat a minimálně to mají chuť zkusit, jo, což je prostě skvělá věc. No, já vám děkuju, že sem jezdíte dělat ty pohovory z těch fakult obou. My máme samozřejmě Českou zemědělskou univerzitu, na které jste zaměstnán, velmi, velmi úzké a skvělé vztahy. Jsme strašně rádi, že s Lesnickou fakultou můžeme takhle spolupracovat a že jezdíte sem a že prostě těm studentům představujete tu školu. To je prostě pro nás úžasná věc, protože my se snažíme samozřejmě s oběma děkany rozvíjet i spolupráci, prostě chodíme, zúčastňujeme se, naši studenti zúčastňují akademických soutěží různých, všelijakých, a to nejenom mysliveckých, trubačských, střeleckých, ale i běháme společně, a to je o tom, jak jste říkal, na tom já lpím také, aby jsme ty studenty tady zocelovali tělesně. Děláme tady běh, třeba byl to běh proti covidu 1. září, máme již tradiční běh, vymyslel to tady Aleš Škoda a chodíme běhat a hraje se samozřejmě, po odpolednech se hrajou všechny možné sportovní soutěže. Jeden z nejúžasnějších kroužků, hokejový kroužek, tady frčí ten. Ten za mě nebyl. No, za mě taky ne. A vede ho teda Pepa Drobný. A Pepa Drobný to vymyslel tak, že studenti chodí na zápasy, když hraje Trutnov, pak to pomůžou uklidit a zadarmo máme potom zase v rámci této spolupráce stadion a chodí hrát. Jo. A je to skvělé, protože chodí hrát dospělí, chodí hrát vychovatele, chodí hrát on, chodí hrát někteří učitelé a do toho chodí hrát studenti a to je ono. Jo. A vzniká tady ta parta, rodina. To je, můžeme i motivovat, že kdyby nastoupili k nám, tak my sice nemáme vlastní hokejový klub jako fakulta, ale existuje takzvaná hokejová bitva, což je vlastně každoroční zápas mezi univerzitami v pražskými, těmi velkými veřejnými, to znamená účastnice Univerzita Karlova, České vysoké učení technické, Vysoká škola ekonomická a my. A vlastně je to vzájemné utkání a je to o nějaký pohár, který každý rok jako může putovat. Takže když by tady byli nějací opravdu dobří hokejisté, tak se můžou uplatnit tady v té hokejové bitvě, která každoročně má velkou sledovanost. Hraje se to v Holešovicích ve sportovní hale a je to událost, kdy samozřejmě diváci z těch univerzit, nebo diváci jsou tvořeni studenti z těch univerzit a vytváří velmi bouřlivou atmosféru. Takže jsem rád, že v Trutnově vlastně můžeme hledat i potenciální hráče do této hokejové bitvy. 100%. Že pan Drobný k tomu ještě dává zase i ten kulturní zážitek, protože oni se scházejí, oni mají ještě vždycky nějaké posezení, teď už to chystá strašně, takže on to drží jako partu lidí. A to je ono, mimochodem, já jsem třeba přemýšlel o tom, proč jeden rok jde hodně našich studentů do Prahy, proč zase příští rok jde třeba hodně našich studentů do Brna, na ty lesnické fakulty, že se to takhle rozdělí a ono je to většinou kvůli té partě, jo? Je tam nějaký takový určitý typ. A ten zavelí, jdu do Prahy, no to může být i s tím hokejovým týmem klidně. Že? No, já jsem to říkal dnes studentům tady na té besedě. Já jsem nepřijel vlastně je agitovat, nepřijel jsem je přesvědčovat, aby šli studovat k nám, ale chtěl jsem jim jenom jakoby rozšířit obzory, předat jim informace, protože oni se budou rozhodovat. A pro tak vážné rozhodnutí, jako je to rozhodnutí, když dojdou na konec jedné etapy svého života, což jsou středoškolská studia. Nádherný čas, ale každá doba jednou končí. A to je teď před nimi. Přichází maturita a za tou maturitou se vlastně objevuje rozcestí. Je to křižovatka a mnoho možností. A když se mají dobře rozhodovat, tak je potřeba samozřejmě rozhodovat se uvážlivě a na základě informací. Dneska žijeme ve světě informací a dezinformací a tak dále, ale myslím si, že to je jeden z úkolů pro vzdělávání na školách, ať už středních nebo vysokých, naučit ty studenty se orientovat, naučit se vlastním rozumem zkoumat to, co se jim předkládá. A právě tím tříbením a tím posuzováním se rozhodovat. To je pro dnešní dobu možná to nejdůležitější, co jim potřebujeme předat. Naučit je znalosti, dovednosti, ano, jistě, musíme. Nějaký základ tady je, který se nemění, protože vyplývá z přírodních zákonů, z fyzikálních zákonů. Je to jasné, všechno stojí na tom triumvirátu věd, matematika, fyzika, chemie. Z toho je vlastně všechno odvozeno. Tak ten
základ se musí těm studentům dát, ale na druhou stranu spoustu znalostí těch technických a těch postupů velmi rychle zastarává. Takže my je spíš musíme naučit, aby se dokázali pořád vzdělávat, udržovat v kontaktu s tím vývojem a pracovat s těmi informacemi. To je to důležité, co bychom jim měli při tom vzdělávacím procesu, co bychom je měli naučit. Pracovat s informacemi a řešit úkoly právě na základě těch schopností, které se tímto získají. My, když si děláme průzkumy třeba mezi zaměstnavateli, co vlastně vyžadují po našich absolventech, tak já málo kdy slyším, potřebovali se zlepšit v tom jako z odborných předmětů. Ale většinou ty zástupci firem nám říkají, no, bychom potřebovali, aby byli více flexibilní, aby uměli jazyky, aby byli samostatní, aby měli chuť se vzdělávat, aby byli přiměřeně sebevědomí, ale přiměřeně skromní. To je předpoklad svého dalšího vzdělávání a rozvoje. A to je důležité. Takže my teď i na univerzitě debatujeme o tom, jak vlastně nově zaměřit ty studijní programy, protože ty požadavky z té praxe a ta doba a svět se mění velmi rychle. A my na to musíme reagovat. A myslím, že právě ta samostatnost a ta schopnost založit tu výuku na řešení problémů, proto třeba Trutnovská škola má velmi dobré předpoklady. Školní polesí, prakticky zaměřené předměty, stejné to je u nás, když máme školní podnik. My musíme vlastně té společnosti dávat i udávat směr, kterým by měla jít. To jsou ty majáky, které by měly ukazovat směr a to, co mě hodně leží na srdci a vidím to kolem sebe u té mladé generace, je jakoby ta úzkost, strach, negativní informace, které se na ně ze všech stran chrlí. Média, sociální sítě. A pak slyšíme, že nemají chuť do budoucna. Myslí si, že budoucnost nebude existovat. Že vlastně nic neplánují. Ani nechtějí řešit. Nemají ani chuť vlastně pokračovat dál. Říkám, to je obrovská chyba. Kdo bude tvořit hodnoty za pár let? To budou tito studenti. A my jim musíme ukazovat, že existuje řešení, že lidský důvtip, když se správně používá, tak dokáže vyřešit obrovsky složité problémy i současného světa. A to bychom měli ukazovat, já to vždycky říkám, u nás na univerzitě máme anglický název, ne Agricultural University, ale Czech University of Life Sciences, což má být ve smyslu prostě vědy o živé přírodě. A kdo jiný by měl nabízet řešení pro současný svět, když vlastně se tady bavíme o tom, jestli se rozvíjíme udržitelným způsobem, jak využíváme obnovitelné zdroje, zajistíme potraviny pro lidi, bezpečné, zdravé, využíváme to, co nám nabízí naše okolí. A to, v tom jsou naše obory obrovsky aktuální. My jsme někdy trpěli přehnaným pocitem toho, že vlastně to nejsou ty top obory, nebo to není populární, to není in, abych použil ty výrazy, ale naopak. Naopak, to je vlastně to, co by dneska pro to společnost, my vytváříme předpoklady pro zajištění těch základních potřeb. Takže v tom i my bychom měli být více sebevědomí a i více vlastně prosazovat, že studium těchto oborů je něco, co je vysoce moderní a vysoce potřebné pro každou společnost. Na tom se teďka úžasně shodneme, že to je to, co teď tlačíme a to, co říkáme, že ty naše obory jsou fakt teď v tu chvíli absolutně in. No to je i vidět, je obrovský zájem, nejenom v Trutnově, ale já se chci zeptat vás osobně, jste tady mluvil o těch životních křižovatkách, když jste tady dneska hovořil s těmi maturitními ročníky, pro ně samozřejmě ta maturita, ten krok do života je, já to říkám těm rodičům zejména, tady je to vylétnutí z toho hnízdečka, kdy už je jedno, jestli se o ně starají ty maminky doma, anebo tady naši vychovatele, kteří se o nás o ně starají stejně jako maminky a tatínkové, tak ta vysoká škola je samozřejmě něco jiného. Ale vy zvolili jste si, jelikož jste velmi úspěšný člověk, tak pravděpodobně ano, ale zvolili jste si správně ty životní křižovatky už od vstupu na tu střední školu. Jak vás vůbec napadlo, že půjdete na lesnickou školu do Trutnova a potom následně ty další křižovatky tímto směrem? To je dobrá otázka. Já jsem už o tom přemýšlel mnohokrát. Já vlastně nepocházím
z lesnické rodiny, ale z obou stran, jak od maminky, tak od tatínka, to byli sedláci. Soukromí sedláci, kteří v některých případech vlastně vydrželi hospodařit i přes tu dobu komunismu. A rozhodoval jsem se v podstatě mezi tím, jestli zvolit tady tu cestu. A pak nakonec, ani nevím jako úplně z jakého důvodu, jsem se rozhodl, že půjdu do Trutnova, což bylo relativně daleko od místa bydliště, bylo jasné, že budu muset být na internátě a byl to takový krok do neznáma. Dodnes, když o tom přemýšlím, hrály roli asi mnoho faktorů. Samozřejmě prostředí, odkud jsem byl, jak už vlastně to zemědělství, tak samozřejmě ta krajina na té Vysočině, kde je to krajina vlastně lesů, luk, rybníků a ta rovnováha a to, že jak ten člověk tam vlastně s tou krajinou pracuje a je na ní závislý, tak vlastně vede buď k tomu zemědělství nebo k tomu lesnictví. Takže to byl asi ten důvod. Ten další krok tady odsud už potom byl jakoby přirozeně formovaný tou školou, takže já jsem vlastně ani nepřemýšlel, že bych si dal přihlášku na nějakou jinou vysokou školu, jinou fakultu, jiný obor. A na těch dalších křižovatkách mě se vždycky osvědčila taková zásada, že jsem jako nikdy si nevytyčil něco, o co bych chtěl jako za každou cenu usilovat, ale osvědčilo se mi být připraven na to reagovat na výzvy nebo na situaci, která se objeví. A vždycky se objevila. To zajímavé, aniž bych já ji nějak dopředu vyhledával a vytyčil si ji, ale musí být člověk jako vnímavý k tomu, takže vlastně i po té fakultě jsem nastoupil na školní lesní podnik, protože mě oslovil profesor Poleno, který byl profesorem pěstování lesa na fakultě a chtěl, abych tam šel a abych se potom po nějaké době zase vrátil a pracoval na fakultě jako asistent. Vlastně do poslední chvíle jsem to neplánoval, až když mě oslovil někdy v polovině čtvrtého ročníku, tak jsem to vzal jako, že to je asi ten směr, který mám jít a tak jsem postupoval vlastně dál, pak jsem se vrátil na fakultu a šly ty další v té kariéře, ty křižovatky vždycky vyplynuly z té situace a samozřejmě je to výsledek něčeho, co bylo v minulosti a otvírá to něco do budoucnosti a člověk musí samozřejmě i trochu mít zájem a být zvědavý na tu budoucnost. Jo? Ale to byl vlastně ten můj přístup, který se mi zatím v životě osvědčil a dovedl mě tam, kam mě dovedl, aniž bych o to jako usiloval, že to je zrovna jako to jediné, co bych chtěl v životě dokázat. A myslím si, že to by se dalo doporučit i těm mladým lidem, zejména těm, kteří třeba nejsou úplně vyhranění. A pak se rozhodují, jak dál. Důležitá je jedna věc. Když už se pro něco rozhodneme, tak bychom v tom měli alespoň vytrvat, tedy pokud to není opravdu nějak fatální, a dělat ty věci poctivě. A když to budeme dělat, tak si myslím, že se nám to zúročí v tom budoucnu. A třeba nás ta cesta zavede opravdu někam jinam. Nemyslel jsem si, že zůstanu, že budu na fakultě, že budu pracovat jako proděkan, prorektor, že budu profesorem. To nikdy nebylo v těch plánech, že by to byl ten cíl, ke kterému bych chtěl směřovat. A přirozeným způsobem to k tomu vyplynulo a to bych doporučil i ostatním, ale zároveň vůbec nespochybňuji to, když někdo má jasný plán, protože je ostře vyhraněn. Myslím si, že právě škola v Trutnově pro mnoho takových lidí byla tím přesným místem, kam nastupovali po té základní škole. Mezi mými spolužáky byla převaha. Pak tam byli podobní jako já a pak tam byli lidi, kteří byli úplně z jiného prostředí. Vím, že ten poměr se postupně měnil a že v určité době vlastně i na střední lesnické školy chodili spíš děti z měst a z jiného prostředí, ale když já jsem studoval, tak to bylo ještě úplně obráceně. Ale přesto jsme všichni dohromady dokázali vlastně vytvořit tu komunitu a navzájem se ovlivňovat a samozřejmě do určité míry obohacovat, někdy samozřejmě ne vždycky jenom pozitivně, ale takový je život. Přesně tak. Jaké jméno vás napadne, když si vzpomenete na lesnickou školu v Trutnově jako první? No, jméno, já bych neřekl asi jediné jméno. Já bych řekl víc jmén učitelů. Já už jsem zmiňoval pana ředitele Doležala, ale ten mě jenom přijímal. Když už jsem nastupoval, tak už byl pan ředitel Houf.
Ale zejména osobně mě ovlivnili učitelé, kteří mě učili. To znamená, můj třídní byl inženýr Eugen Král. Potom významně z těch učitelů mě ovlivnil inženýr Sixta, který právě učil pěstování lesa v té době. A pro mě to byl učitel, který mě asi nejvíc ovlivnil v tom dalším směřování, proč jsem nakonec vlastně skončil i jako profesor pěstování lesa na fakultě. Tak to byl inženýr Sixta a jeho principy pěstování, na to potom navázali další. Samozřejmě byli nezapomenutelní kantoři, jako byl doktor Uhlíř, který nás učil českému jazyku, literatuře, dějepisu. Byli většina těch inženýrů Vojtěchovský, inženýr Valkoun, byť ten mě přímo neučil, jenom v případě suplování. Tak to byla ta stará garda, když si to dovolím takhle říct, učitelů, kteří tady v té době byli ve věku 50-55 let a tvořili jádro školy. A pak, když já jsem nastupoval, tak jsem nastupoval i ty mladí elévové, jako je třeba Petr Kejklíček, který tady dělá dlouhodobě zástupce ředitele, nebo inženýr Kotas, který byl velmi mladý učitel těžby, když já jsem sem nastupoval. Takže těch men je hodně. A kdybych to vzal o tom ovlivnění té profese, tak to byl pravděpodobně inženýr Sixta. Ještě jsem zapomněl na inženýra Bucka, který tady v té době ještě byl a učil nauku o lesním prostředí. A byl to velmi, řekl bych, vzdělaný učitel, který už v té době tady jednoznačně provozoval vysokoškolský styl výuky. Takže on a jeho výuka nauky o lesním prostředí, nezapomenu na jeho slova, která nám říkal, když nás mučil těmi poznávačkami každý týden nerosty, horniny, minerály, a my jsme pořád stáli mezi těmi vitrínami, učili jsme se to a pak jsme s klepáním a strachem šli na tu poznávačku a pořád dokola. A on nám tenkrát říkal, studenti, těch málo z vás, kteří se snad dostanete na vysokou školu, budete studovat lesnickou fakultu a budete studovat předmět geologie, tak vám garantuju, že ti z vás, kteří se na to před zkouškou malinko podíváte, dostanete za jedna, ti z vás, kteří se na to vykašlou, tak dostanete za dvě. A já si vzpomínám, když jsem byl u té zkoušky a měli jsme praktickou část a na fakultě a určovali jsme to, co jsme dostali k poznávání a k popisu, tak v tu chvíli já jsem si vzpomínal, v duchu jsem si řekl, pane inženýre, měl jste pravdu. Jo, tak to je ve více odborných předmětech a máme i zpátky tu reflexi z těch vysokých škol, že ti naši studenti, co se týká té odborné stránky, už jste to říkal, přicházejí na ty vysoké školy perfektně připraveni a to je zase skvělé, my jsme zase rádi, hezky se to poslouchá. Ono někdy si ti naši studenti myslí, že jsme na ně moc přísní, že po nich chceme nesmysly. I letos jsme to párkrát poslouchali, že chceme nesmysly, nesmyslný počty hmyzu a dřevin a bylin latinsky a podobně. Nicméně tahle reflexe nám říká, že to děláme dobře a i na té většině studentů je to vidět, že to prostě je dobře. Trošku to někdy bolí, ale to víme všichni a v životě bolí víc věcí. Já kdybych možná to jenom doplnil. Je to pravda. Někdy to přináší trošičku problém, že když ty studenti přijdou z odborné školy na tu fakultu, tak oni jsou velmi dobře připraveni po těch odborných předmětech. A já bych trochu varoval nad tím, že někdy to v nich vzbuzuje ten dojem, že už vlastně nemusí nic dělat. A oni mají zase trochu deficit v jiných disciplínách, ale oni by si měli uvědomit jednu věc. Na té fakultě i ty stejné předměty, které měli tady, nejsou stejné. Tak. Nejenom svou náplní, ale zejména svou šíří a svou provázaností na jiné disciplíny. A to je, proč oni si často stěžují, že to studium na vysoké škole je moc teoretické. Že by mělo být víc praktické, víc jasně zaměřené. A já jim říkám, to na žádné vysoké škole takhle není. Jo, vy máte perfektní výhodu, že máte ten základ z té střední školy a byste byli velmi dobře připraveni do provozu na té pozici té HP,
ty školy byly skvělý. To naše střední odborné školství bylo na skvělé úrovni. Jo, to, že v mnoha oborech vlastně je na úbytě, anebo možná už neexistuje, je druhá věc. Je to velká škoda. Ale tady to je ta výhoda. Ale na druhou stranu na té vysoké škole už to právě směřuje spíš do té otázky využívání těch znalostí, jejich propojování a řešení těch. Ale to je samozřejmě i kritika vůči nám, jako učitelům, že se musí ty předměty podávat jinak, aby pochopili, že vlastně je to jenom rozvinutí a další cesta. Není to opakování toho, co absolvovali tady, aby měli i tu motivaci vlastně dál na sobě pracovat. Jo? Jsou v jiné startovací pozici, než když přijde student z gymnázia. Ten má výhodu v těch prvních ročnících, v těch základních teoretických předmětech, fyzika, matematika, chemie. Tam zpravidla ta jeho připravenost je lepší, ale nemá vůbec ani ty základy z těch odborných disciplín. Takže ono se to překlápí během toho studia a na nás je, abychom dokázali motivovat i ty studenty z těch středních odborných škol na studium těch odborných předmětů, které už tady jednou absolvovali. Ukázat jim, v čem to je jiné, v čem to vlastně směřuje někam dál a aby naopak oni viděli to, že mohou ty znalosti využít, které tady získali. Tak ona ta škola, samozřejmě vysoká, je samozřejmě měla naučit jinak přemýšlet, že jo? Připravuje na řídící funkce, nejenom na dobře vykonávat odbornou činnost, ale na ty řídící funkce, vedoucí funkce, kdy musí skloubit právě těch věcí víc dohromady a uvažovat, když udělají jeden krok, že to bude ovlivňovat dalších pět věcí. Vám spoustu jmen, tady rozjasnilo tvář, když jste vzpomínal na studium tady na lesnické škole, oblíbená otázka, že jo, nějakou veselou historku z natáčení. No, těch veselých historek bylo hodně. Jednak proto, že jsme vlastně jako ten kolektiv žili pohromadě až na s výjimkou dvou studentů, kteří byli z Trutnova nebo z Vrchlabí. Všichni byli na internátě. V prvních dvou letech jsme byli společně, pak část bydlela na privátech, protože ta kapacita nestačila a část zůstávala na Lipové, na starém internátě. Takže i to, že jsme byli všichni pohromadě, tak samozřejmě vytvářelo množství příhod. K tomu ještě přistoupilo to, že jsme velmi často jezdili na brigády. To znamená, my jsme domů jezdili jenom jako poměrně zřídka v porovnání s dnešní dobou. Měli jsme těch brigád minimálně každý druhý týden, někdy třeba dva víkendy po sobě. A to zase znamenalo, že jsme někam jeli, byli jsme pohromadě, takže těch příhod je hodně. Co se týká přímo příhod s vyučujícími, tak já už jsem tady zmiňoval tu příhodu s inženýrem Buckem a s tím, jak nás vedl. Ono, když se na to člověk podívá s odstupem let, tak samozřejmě si uvědomí, že ne vždycky jsme se k těm kantorům chovali tak, jak bychom se chovali dnes. Takže mnoho těch příběhů by bylo na základě toho, jak jsme se snažili něčemu vyhnout, anebo jak jsme se snažili vyjednávat s těmi kantory, jak jsme někdy odmítali se plnit úplně přesně to, co jsme dostali, ale nepřesáhlo to nikdy nějakou jako mez. A byly samozřejmě rozdíly v tom, jak který učitel měl autoritu, takže v rámci některých předmětů byste slyšel špendík spadnout na zem, jaké bylo ticho, a v případě některých, zejména mladších učitelů, to bylo samozřejmě trošku jinak. A samozřejmě ta sametová revoluce, kterou jsem tady prožil, tak ta přinesla řadu zase taky takových věcí, tak jak vlastně se nevědělo, jakým způsobem to dopadne, tak i ten přístup vlastně těch lidí byl takový, ale osobně se mi velmi líbilo, když jsme ve stávkovém výboru organizovali generální stávku, že se škola připojí ke generální stávce a přišli za námi ředitel a zástupce, inženýr Vojtěchovský byl zástupce ředitele a jakoby přemlouvali nás, abychom teda nechodili na to náměstí, ale že si uděláme nějaké sezení v tělocvičně, tam to probereme. A my jsme jim řekli, že ne, že my se připojujeme k té stávce a půjdeme na to náměstí. Ať se stane, jako co se stane. A pamatuju si doteď, myslím, že to byl právě inženýr Vojtěchovský, řekl v tom případě,
my jdeme s vámi, protože naše místo je vedle vás. A to se mně velmi líbilo, byť třeba, nevím, jaký byl osobní postoj k té situaci, nechci zmiňovat některé, u kterých to bylo trochu jinak, kteří třeba se pokoušeli nás i zastrašovat, když jsme v rámci té revoluce aktivně vystupovali nebo se snažili vlastně zapojit do toho procesu, byli i tací. Ale tohle mě jako velmi zaujalo, protože jsem ocenil to, že přesto, že to v té době nebylo jakoby jisté, oni řekli, naše místo je s vámi, takže půjdeme s vámi, takže jsme se účastnili. Nevím, kolik středních škol tenkrát v Trutnově se té generální stávky účastnilo, ale Trutnovská lesárna se ji účastnila s tím, že jsme napochodovali na náměstí, tady na Krakonošovo náměstí a účastnili jsme se toho mítingu generální stávky. A ty slova pana zástupce mě jako utkvěla v paměti a líbila jsem ten přístup, že prostě předsadili ten zájem nebo to, že ty studenti jsou na prvním místě. Jasný, že jim bylo nadiktováno něco, že musí jít mezi ty studenty a zastavit tu aktivitu a přidali se k vám. To je nádhera a spojuje to, co říkáte. Je to ten duch té školy, který už je minimálně v okruhu 50 km od Trutnova, když se sem blížíme jako absolventi a cítíme a těšíme se, aby jsme už všichni v tom Trutnově byli. Co byste doporučil těm našim studentům do života? No, je to vždycky těžké, když se snažíme někomu dávat nějaké rady nebo doporučení, protože velmi záleží na tom, jestli jsou otevřeni ty rady přijímat nebo ne. Ale obecně bych řekl, aby nestráceli optimismus, nestráceli elán do dalšího života. Aby nedali nic na takové ty proroky, kteří se dneska ozývají, že vlastně žádná budoucnost není. Budoucnost mají oni ve svých rukou. A bude hodně na nich, jak ta budoucnost bude vypadat. A my máme opravdu k dispozici znalosti a možnosti, abychom tu budoucnost mohli ovlivnit, a zejména naše obory. Takže aby byli hrdí na to, co studují, aby byli poctiví v tom studiu, i třeba za cenu, že ta známka nebude tak dobrá, jak by mohla být. Jo? To je, známka je vždycky trochu relativní věc. I ta zkouška na vysoké škole. Je to jedna, dvě, tři otázky ze skript, které mají 300 stran. Ale aby vnitřně k sobě byli poctiví a pak se jim to v životě zúročí. Já vždycky říkám, používám to velmi často a říkám to i jim, jaký si to uděláš, takový to máš. A jsem o tom přesvědčen úplně stejně jako vy. A chtěl bych vám tady strašně moc poděkovat za velmi příjemný rozhovor. Já děkuji za pozvání. Na viděnou tady v Trutnovské lesárně a šťastnou cestou do Prahy. Děkuji a přeju všem příjemný den. Lesu zdar. Lesu zdar.